Další díl v kariéře za Borussii Dortmund je tady, pokud jste neviděli předchozí díly, tak se můžete podívat na kanál a my nebudeme zdržovat a jdeme na to. Nejdřív se jdeme podívat do kalendáře, co nás tady všechno čeká. Nejdřív samozřejmě odehrajeme proti Betisu a tady už musíme postoupit. 2-0 jsme vyhráli venku, doma to už prostě musíme nějak urvat. Pak tady máme zápas proti Mönchengladbachu, pak tady máme Wolfsburg, Schalke, Mainz, Kolín, mezi tím možná ještě bude nějaká ta Evropská liga, takže je možné, že se dostaneme už i na konec března v tomhle tom dílu. Ale to všechno ještě uvidíme, pokud se vám dnešní díl bude líbit, nezapomeňte nahodit like a odběr a jdeme na to. Je to tady, fanoušci už si pro nás připravili krásný choreo, no a nám stačí klidně prohrát o jednu branku, takže se těším, že bychom to měli úplně v pohodě zvládnout. I tak jsem tomu přizpůsobil tu základní jedenáctku, dal se tam Moukoka, Dahouda, jak můžete vidět, a tady si myslím, že bychom 100% měli postoupit. Marco Reus proměňuje pokutovej kop, já jsem ho nezahrával, protože jsem přešel do simulace, ale Marco Reus to tady krásně zavěsil z penalty, no a my už můžeme dát přejít k výsledku. Tady už to klidně risknu, nemáme podle mě co ztratit, přejít k výsledku, jak to nakonec dopadne, 3-1 výhra, takže úplně v pohodě. A už známe i našeho dalšího soupeře, v osmifinále se totiž utkáme proti Monaku, což zase nebude úplně jednoduchý, stejně jako proti Betisu, ale myslím, že jsme úplně jasní favoriti. Mezitím tady máme utkání proti Gladbachu, zase můžete vidět, že jsem tu sestavu hodně upravil, není to jako normálně a musím se hlavně pošetřit na to Monaco. A stejně si myslím, že s touhle sestavou určitě bychom měli Gladbach porazit. A je to branka, hezky zíle z rohu hlavičkou pěkně umístila, vedeme 1-0. Sebastian Haller těsně před poločasem dává na 2-0 a tady to vypadá úplně rozhodnutý. Ještě udělám nějaký střídání, ať si naši topoví hráči odpočinou. No a dávám přejít k výsledku, jak to dopadne. Tak tohle jsem hodně podcenila, bohužel Gladbach se nám nepodařilo porazit. Další utkání doma proti Wolfsburgu a tentokrát už to nepocením a jdu odehrát tenhle ten zápas. Ale pozor, Wolfsburg jde dopředu, je tady Wimmer dává přidávku, to nebylo vsadit Fischer, ale pěkně Gabriel, no, když to byla špatná přidávka, ale to nevadí, máme tady protiútok, pojď, Oyarzabal, dej to tam na Marca Reuse, Marco Reus, ještě udělej ball roll, pěkně, Oyarzabal, to musí být branka, jo. Teďka na druhé straně Kamiňský, ale hezky šlotrbek, ale pozor, že tam jsme pod tlakem, ale dobře jsme to vyřešili a zase jdeme do protiútoku my, Emre Can dává to na Branta, Brant, zkus to přenést, jo, tak to taky úplně nevyšlo, hezky Bellingham, krásná, Rabona a Brant dává gol, pěkně. Neskutečná Rabona od Bellinghama a vedeme 1-0. A máme tady roh, tak s Brantem to tam kopneme, pojď. Dostan se k tomu někdo, šlotrpek, nedostal se k tomu ještě Moukoko, dává to na Gabriela, Gabriel, zkusíme vystřelit a hezky se vytáhl Pervan. Brandt a další centr, tentokrát to neprošlo, ještě hlavička, Marco Reus dává to na Emreho Chana, Marco Reus, ale bohužel špatná přihrávka. Hezky, Mikel Oyarzabal, pojď ještě tady udělej nějakou kličku, Mikel Oyarzabal, ale trošku už to zadrbal, ještě Guerreiro. No, Reus, ještě pojď Bellingham, ale tak tady už ani něco se stalo, každopádně branka z toho není. Ale je z toho rohovej kop, který tam napálí Guerreiro a Nico Schlotterbeck se k tomu bohužel nedostal. První poločas skončil a my vedeme 1-0. Krásný míč od Emre Cana na Oyarzabal to tam ještě vrátí do ohně, Moukoko! Ale neuvěřitelný zákrok. Tak to nechápu, jak ten brankář vychytal, ale máme tady roh. A Guerreiro to tam čutne, nikdo se k tomu nedostane, ještě Brandt zkusí to tam propálit. Ještě Gabriel má míč, dává to na Cana, Emre Can! 57. minuta a vedeme 2-0. Už se nám blíží 90. minuta a my stále vedeme 2-0. Docela v klidu jsme se to tady pohlídali. Udělal jsem tam ještě pár střídání, abych pošetřil naše hráče na to Monaco a vypadá to, že tady už to bude úplně v pohodě. 90. minuta, nastavuje se, kolik se nastavuje? 1 minuta, takže to je úplně v pohodě. Pozor, ještě tady je ale Wimmer a Schlotterbeck, neskutečně. Neuvěřitelný zkus, ještě tady je Sar.
Sar a opět Schlotterbeck, ještě Vrimer sice dává branku, ale to nám může být už úplně jedno. Konec utkání a my porážíme Wolfsburg 2-1. Chci se omluvit, bohužel se mi nenahrál zápas proti Schalke, ale stejně jsem dal jenom rychlou simulaci, takže nám to nějak nemusí vadit. Vyhráli jsme 2-1, nechal jsem hrát třeba Jakuba Brabce, nechal jsem tu sestavu odpočinout. Gola dal třeba Emre Can a nebo Julian Brandt. Každopádně to už teďka nemusíme řešit a musíme se soustředit na to Monaco. Uvidíme, jakou vybereme základní jedenáctku. No a co se týče Bundesligy, tak jsme momentálně na druhém místě, ale máme úplně stejně počet bodů jako Bayern Mnichov. Teďka už ale to Monaco tady už se rozcvičuje. Anthony Modeste, kterýho jsem třeba ani do toho zápasu nenominoval, ale to je jedno, prostě se tady rozcvičuje. To radši už ani nebudeme řešit a jdeme na to. Pozor, Boadu ještě to překládá, břevno ještě Boadu doráží a je to 1-0. Tak tohle je hodně špatný start a Monaco se dostává do vedení. A pozor, další útok, tady to hodně dobře zvládl Zíle, pak tam byla trošku riskantní přihrávka, ale nějak jsme to zvládli každopádně. Takovejhle úvod jsem teda rozhodně nečekal. Pozor, Minamino dává na Embolo. Ty kráso, to je neskutečný pressing, no, zatím to s náma nevypadá vůbec dobře. Teďka ale hezky Kébel, krásně jsme to zahráli, pojď Oyarzabal. Dej to na Marka Royce, Marco Royce, krásně jsme to vymysleli. Tady je Guerreiro, Rafael Guerreiro ještě to dává pod sebe na Marka Royce. Ale tento bohužel ztratil a dopředu jde zase Monaco. Vynikající přidávka a teďka jdeme zase dopředu, my tohle je hrozně nahoru doru? No to je jedno, to nebudeme řešit. Emre Can dává na Ricarda Pereiru, Emre Can dává to do středu na Marka Royce. Ještě krásně vykombinovaný Jude Bellingham, je to gól. 26. minuta a Jude Bellingham srovnává stav utkání na 1-1. Marco Royce dává pěkně na Bellingham a Jude Bellingham, no tak to je neskutečný. Bellingham Masterclass a vedeme 2-1. Pozor, ale teďka na Monaco, Embolo, ale tohle se... tohle možná i mohla být penalta, ale naštěstí se tak rozhodčí nerozhodnul a stále vedeme o jednu branku a můžeme to teďka ještě navýšit. Rafael Guerreiro krásně to dává pod sebe. Je tady Haller a bohužel tady to asi vůbec nic nevymyslíme, nebo že by ještě Bellingham. Ale bohužel nic. První poločas nám končí a my vedeme nad Monakem o jednu branku 2-1. Pozor na tuhle obrovskou chybu Minamino, dává to na Doku, hezky Schlotterbeck, pozor ještě, Boadu sice dává branku, ale je to z offsidu. Hezky Brandt a pojď vymyslet tu přihrávku na Oyarzabal, no tak to je paráda, Oyarzabal, zkusíme powershot, ale... Hezky to vychytal brankář a dopředu jde zase Monaco. A nebo ne, Marco Royce pěkně. Ricardo Pereira, zkus to tam napálit, hezký centr na zadní tyč, ale Oyarzabal se k tomu nedostane. Na druhé straně tady běží Embolo, trefil to jenom do Schlotterbecka, Embolo se k tomu nějak dostal, Embolo proti němu Zíle, ale hezky toho Zíle odzbrojil, každopádně po 80. tady je Embolo, dává to na Doku a gol. Doku dává na 2-2. A tohle nevypadá vůbec dobře. Pozor, tady je Embolo, neskutečně Kébela. Tady jsme mohli být v hodně velkých problémech, každopádně ten švýcarský golman nás opět podržel. Jude Bellingham, ještě stále Bellingham, to je neskutečný. Jude Bellingham, gol! Jude Bellingham dává na 3-2. Neuvěřitelný, ze zálohy kompletuje hat-trick. Ale ne, Embolo jde dopředu a Schlotterbeck ho nestíhá. Embolo, neskutečná rána. Ale Kobel opět nás podržel. Je tady brankář venku, tak pojďme ještě vstřelit branku stejně jako proti Betisu. To asi nevypadá dobře, Kobel to vychytal, už nás sice rozhodčí nepustil, ale to nevadí, vítězíme 3-2. Před odvetou tady máme ještě zápas proti Mouči, takže to musíme hodně proměnit, aby jsme neměli moc unavený kádr. Tak nějak jsem to tady proměnil. No a myslím, že i takhle bychom měli vyhrát, zase nebudeme to zdržovat, jdeme dát rychlou simulaci a Mouč porazíme 4-0, Malen Emre Can
Brandt a Moukoko neskutečně. Odveta proti Monaku nám právě začíná. Já zase dám jenom takovouhle simulaci a když bude potřeba, tak naskočím do zápasu. Máme tady poločas a když se podíváte na ty statistiky, tak je to úplně šílený. 7 střel jsme sice jako měli, ale nedali jsme ani branku, takže já tam skáču do zápasu a musím s tím něco udělat. Sice celkově vedeme, ale je to takový podezřelý. Hezky, opět je tady Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham, Bellingham, rozdáme to tady. Ježišmarja, no tak to asi úplně nerozdáme. Pozor, Romarinho proti němu Gabriel, musíme ho tady nějak zdvojit. Tohle nevypadá vůbec dobře, Embolo dává to na Minamina, hezky Gabriel, ježiši, co to bylo? No tak to je obrovská chyba. A Romarinho dává 1-0 a celkově teda 3-3. Tak tohle byla obrovská chyba, já jsem se bohužel umáčknul a tohle s náma nevypadá vůbec dobře. Pozor, další chyba, Embolo to udělal nádherně, co se tady děje? Fuj, ty krásu, tak my máme obrovský problémy, no tak tohle nevypadá vůbec dobře. A tady jsme jako na pokraji vyřazení s tím Bellingham, opět je to Bellingham! Tentokrát to neprošlo a bohužel je to offside. Hezky, pěkně Oyarzabal a pojď. Makej, pořádně sprintuj. Oyarzabal ještě tady pod sebe. Zase je tady Bellingham, on je prostě všude úplně ten týpek. To není možný. Hezky, pěkně vykombinovaný Jude Bellingham ještě to dej pod sebe. Pod sebe pěkně Jude Bellingham dává na Haalera. Sebastian Haaler ještě na podruhý. Je to gól. Sebastian Haaler dává gól a kdo jde, kdo si připsal asistenci než Jude Bellingham. 80. minuta utkání a jako ten pressing od Monaka je fakt neuvěřitelný. Teď se nás chvilku nechali odpočinout, ale jinak tady po nás furt jezdě a je hrozně těžký se vůbec dostat jako na jejich polovinu, ale teďka se nám to podařilo. Ricardo Pereira to tady táhne po lajně. Jo, tak úplně ne. Ne. Zbývá nám posledních 5 minut a nám stačí už jenom neinkasovat branku, což bychom snad měli zvládnout. A ještě si to tady můžeme úplně potvrdit. Hezky. Hlavně to udržet, nestratit balon, to je to nejdůležitější. Jude Bellingham dává to na Adeyemiho. Pěkně, pojďme to tady udržet už. Bellingham, hezky, Eskan. Opět Bellingham, no tak to je obrovská chyba a pozor, teďka Monaco může jít dopředu. Monaco jde dopředu, tohle může být rozhodující moment. Jeremy Doku, proti němu Schlotterbeck. Pozor, hezky, vynikající Bellingham a už to jenom zakopni. No tak tohle nebylo dobrý, ale naštěstí nám to vyšlo a hezky jsme to ubránili. Bereme výhru a postupujeme do čtvrtfinále. Hrajeme proti Kolínu, hrajeme doma, Kolín na tom není vůbec dobře, takže dáváme rychlou simulaci a budeme se modlit, že to zvládneme a jak to dopadne, 3-2. Oyarzabal, Malen a Oyarzabal, takže skvělý výkon. Tady máme ještě rychlej pohled na tabulku, jsme momentálně na druhém místě, ale máme úplně stejný goal difference, jako má Bayern a stejně bodů, takže vlastně jsme první, dá se to tak říct. A ještě se pojďme podívat do kalendáře, já vám ukážu, jak se rozlosovalo čtvrtfinále Ligy mistrů. Dostali jsme totiž hodně těžký úkol a to je Inter Milan. Myslím, že těžšího soupeře jsme tady asi ani dostat nemohli a tady to bude dost těžký utkání. V příštím díle nás si bude čekat zápas venku proti Bayernu, takže se určitě máte na co těšit. Tenhle díl byl takovej Jude Bellingham, neskutečně to tady drtí. Je to náš třetí nejlepší střelec ze zálohy, takže neuvěřitelný. Pokud se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte nahodit like a odběr a já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu. Tak zatím, čus.